Můj názor v hodnotách je, že hodnoty jsou úplná blbost. A proč? Protože já můžu mít svoje hodnoty a vy máte svoje hodnoty. Na těch dvou našich hodnotách se nedohodneme a ty hodnoty se stanou příčinou konfliktu mezi náma dvěma. Takže nejlepší, když nikdo z nás žádný hodnoty nemá, protože pak není příčina konfliktu, pak prostě jakoby nebudou náboženský války a tak dále. No. Ale existuje jiná věc, která vlastně jakoby k těm hodnotám nakonec vede, aniž by je člověk musel nějak jako specificky jmenovat. A teď jako podotýkám, já dělám jakoby 12 let dělám buddhismus a teď budu citovat jako jiného velkého mistra, ten mistr se jmenoval Ježíš Kristus a ten prohlásil, miluj bližního svého jako sebe sama. A teď všichni lidé říkají, to je úžasné, to je o lásce. A já říkám, OK, dobře, o taky, ale to je úplně o něčem jiným. To důležité je totiž jako sebe sama. A teď jakoby se dostávám k tomu, že to, co vlastně studuju já, ten Dzogchen, tak to je vlastně neduální učení. To znamená, že není rozdílu mezi mnou a váma. Mysl logicky, racionálně se to pochopit nedá, protože mysl operuje v dualistickém módu. Já přemýšlím o něčem nebo o někom. Takže pouze racionálně je to zcela vyloučený pochopit. Ale člověk skrze meditace a ty stavy kontemplace se může dostat do takového situace prožitku, kdy jenom úplně neuvěřitelně porozumíte té moudrosti toho Ježíše Krista, protože ono to vlastně chce říct, že my jsme to samý. My jsme jeden a ten samý. A když všichni budou v sobě mít to poznání, že vlastně my jsme jeden a ten samý, racionálně se to pochopit nedá, ale je to tak, tak to nejenom změní moje chování. A teď já přestanu vám lhát, já vám přestanu škodit, já si přestanu o vás myslet, že jste blbec a tak dále, co se nemyslím, neznáme se vůbec, jo. Ale prostě chci říct, že změním úplně postoj k druhým lidem, protože vlastně to jsem já sám. Pane Valí, ale každý nemá za sebou 12 let toho vašeho, víte, no, kaskádová, a vy jste úplně jinde. Tak ale v tom případě, tak ještě mohu to okomentovat, prosím. Jedno slovo, respekt. Děkujem. Hodnota. Hodnota, pozor. Je to blbost. Moment, já... Jsa donucen stát nohama na zemi, musím přijmout argument a řeknu OK. A stačí to jedno, právě že nestačí. A dovol mi, pokud, ano, za prvé teda, to, co jsi říkal, je racionální. Lze to racionálně pochopit, já jsem došel úplně k tomu samému a je to naprosto racionální. Nicméně, pokud přesvědčíš každého člověka na země kouli, pokud každý bude toto takhle vnímat, věřit, pak s tebou souhlasím, že pak je to už úplně jedno, pak nepotřebuji nic specifikovat, protože pak to bude fungovat samo. Realita je bohužel taková, že takový svět není. A když si vemeš, pokud by si řekl, že hodnoty nejsou důležitý, tak no, to dopověsím. Pokud hodnoty jsou k ničemu, no tak pak teda každý zlojec si může ukrást, co chce. A je to vlastně naprosto pořádku a my to musíme respektovat. Jeho hodnoty, ne vaše, ale hodnoty tamtoho nějakého jsou, že prostě může kohokoliv zneužít systém, ukrát všechno, zdevastovat systém a je mu úplně jedno, že tady ostatní budou trpět. A je to teda v pořádku? Tak, první bod bylo, že kdyby se mě podařilo přesvědčit všechny lidi na světě, aby se takhle chovali, bylo by to super. Tak v tomhletom vyjádření je dualismus, že existuju já a pak je někde někdo nějaký jiný, kterýho já musím přesvědčit. Ale pozor, počkej. Figl je totiž v tom ten, že moje osobní zkušenost je jakoby úplně jiná. Moje osobní zkušenost je ta, že čím víc jsem se v životě snažil kohokoliv přesvědčit a změnit, tím víc to dopadlo jako špatně. Jediný, nad kým mám kontrolu ho měnit, jsem já sám. Ale to je dualita, ty sám, počkej, teď no jsme ve sporu. Jedinej, který jsem já. Jediný, koho můžu já měnit, jsem já, protože nikdo jiný není než já. A jak změníš ty ostatní svý já? Ty, který by ten svět prostě byli ochotní a jsou tací prostě materiálně zničit. Takže odpověď zní, jediná varianta je, že já můžu měnit sebe sama. Takže já začnu pracovat na sebe samém, abych byl lepším člověkem, tak já se jakoby, mně se to podaří, já se stanu lepším člověkem,
A moje zkušenost je taková, že kdykoliv se mi cokoliv podařilo, tak vlastně mě se to odráželo na tom okolí. Takže já jsem nebyl obklopený třeba v tom LMC, já jsem byl obklopený prostě neuvěřitelně úžasnýma lidma. Výjimky potvrzují pravidlo, vždycky se tam nějaký prostě objeví, ale prostě statisticky úžasný lidi v té firmě. Protože vlastně ryba smrdí od hlavy. A teď se podívejme na náš národ a podívejme se na zrcadlo do Pražského hradu. Co jsme my za lidi? Protože tam se nám to zrcadlí. Takže nemůžeme jako jít za tamtím pánem a říct mu, hele, buď vole lepší. Prostě on si dělá, co chce, samozřejmě. Ale jediná varianta, co můžeme udělat, je, že my každý z nás, každý jednotlivý z nás, začne být lepší sám za sebe. A když všichni budeme lepší sami za sebe, tak pak tam na hradě bude sedět ten, kdo tam kdysi dávno seděl. Nebo nějaký takový podobný. Dobře, ano, pokud vy všichni se zářadně změníme, tak to bude fungovat dobře, ale prostě teď, co to je my všichni? Jsme, já souhlasím s tím, jsme jeden celek, ale ten jeden celek, ta jedno bytí, je tady tak geniální myšlenka, naprosto fenomenální myšlenka, že ten celek se rozdělil, ten celek vytvoří individuální vědomí, vytvoří individua, která si myslí, že jsou oddělená, že jsou samotná. A proč to tak je? Je to super věc, protože vlastně s tím, že vlastně ten celek má nezávislý spoustu zkušeností, došel i k tomu, že vznikl konflikt, že vzniklo zlo a to umožnilo obrovskou prosperitu, nebo umožnilo to evoluci, umožnilo to, že vytváříme další věci, takže bylo to účelný, je to super. Nicméně, fakt je, realita je taková, že součástí nás, jsme jeden, tak jsou vlastně jednotlivé střípky individuální vědomí, které se to takhle nevnímají a ještě pravděpodobně dlouho vnímat nebudou. A ten náš celek, to, co tady společně tvoříme, prostě mají tendenci kazit. A třeba to mělo to smysl v minulosti, já se domnívám, že už jsme v tomto skončili, že už to smysl začíná postrádat a že my bychom měli vyvinout maximální úsilí na to, aby ty verze našeho já, teda ti někteří, aby prostě tu možnost neměli to kazit. A teďko, když se na to člověk podívá, tak vlastně já mám, jakoby já nejsem, že, dobrá otázka, kdo jsem já? Jo? A není odpovědí, já jsem Libor Malý, to je jenom jako koncept. Ale co je podstatou toho já? A když to teďko převedeme na tuhle tu hmotnou realitu, tak vlastně jakoby já jsem tady nějaká schrumáž prostě kostí, šlach, svalů, a buněk prostě různých mikrobů, různých orgánů, které ve mně jsou. A ne všechny orgány fungují vždycky úplně perfektně. Takže prostě třeba jakoby zkazily se mi oči. Jak jsem furt čučil celý život do počítačů, tak já fakt jako nevidím. To znamená, moje oči jsou zlojet. Oči jsou zlý. Prostě oni dělají špatné věci. Ale, no jasný, protože no nefungují tak, jak já bych chtěl, aby fungovaly. Hodnota je dobrý zrak, no tak ne, se tomu brýle, ne, jo, nebo čočky. No jasný, já chci říct, že vlastně jakoby i tenhle ten organismus prostě takový, jak tady teďko sedí, tak prostě není perfektní, protože prostě je v něm spousta věcí, které já bych chtěl, aby byly lepší. Třeba zubnul jsem 10 kilo, to je super, ještě bych mohl pár jako přidat. Mohl bych třeba jakoby nějak svaly víc natrénovat, jako mohl bych ty oči, aby byly lepší a tak dále, a tak dále. Prostě není to perfektní, ale vlastně jediný, co mi zbývá, je prostě to přijmout, protože prostě já jsem v tom těle a jediný mi zbývá přijmout to svoje tělo. Co mám dělat jinýho? Mám jako s ním zápasit? Nebo, no tak nebo například a tím pádem trénovat, jediný, co mi zbývá, je makat, přijmout, že žiju v téhle společnosti. Jako já můžu se snažit dělat dobré věci, ale já můžu dělat dobré věci jenom jako tehdy, když každýho z vás jakoby naprosto respektuju. Protože když přestane ten respekt, tak já vám začnu tlačit to, co já si myslím, že je dobrý. A to už takový jeden tady byl, jmenoval se Hitler, on tomu taky věřil. Libore, řekněme, že tvůj mozek funguje dobře a tvý oči... Já nevím, oči, možná tvý ne. Tvý oči fungují trošku špatně. Není mi vůbec jasný, jak by tvůj mozek mohl inspirovat oči. Já bych to prakticky bych to viděl tak, že prostě zajdu k očnímu lékaři. Já tomu rozumím, ale já se snažím tomu symbolu odpovídat. Prakticky bych to viděl tak, že zajdu k očnímu lékaři. Ano. A teď teda, když chci... Když, můžu na toho oči lékaře. Já jsem k očnímu lékaři šel. A očně jakás mi říká, to musíte těma očima cvičit pravidelně, takhle, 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 takhle. Takže ve finále, co mi řekl, pracuji na svém rozvoji.
protože jakoby buď můžu žrát nějaký prášky, které jenom řešejí následek, ale neřešejí příčinu. A nebo začím řešit příčinu, to znamená, já musím cvičit ty oči. No, vidíš, takže ty oči nutíš, ty s těma kroutíš a jim se to třeba nelíbí, takže já bych to viděl podobně, jako že žijem v nějaké společnosti a když prostě někdo krade, tak my ten problém řešit tak, že budeme se snažit jenom být hodní a inspirovat ostatní, to je úžasně toto nejdůležitější, ale zároveň je nutné, aby tady existovala nějaká pravidla, prostě když někdo krade, aby jsme mu to zakázali. Jako, a ale jdeme jsem... proti jeho vůli a zakazujeme mu to. Takže, ale já jsem neříkal, jakoby, abychom byli laskaví ke zlodějům a vrahům prostě. Takže souhlasí s tím, že je potřeba poslat ho sedět, například když krade hodně nebo když dělá něco opravdu špatného. Prostě nemůžeme to tolerovat jako společnost. No my bychom mu samotnému ublížili. Ano, výborně. Takže my se mu snažíme pomoct. Pomůžeme mu tím, že ho zavřeme na 20 let. No dobře, tak a třeba ho můžeme zavřít jenom na 8 let, já nevím. A ještě ho k tomu pomoct mu tím, že mu to vysvětlíme, že to je fakt blbě a že mu to svým způsobem nutíme. To znamená, že nejen, že budeme zlepšovat sebe, což je samozřejmě nutný, ale pokusíme se zlepšovat i toho druhého. Dává to smysl teda v tomto kontextu? Jasně, že ano. Protože vlastně tohle, to, co si řekl, že vlastně my nakonec nutíme toho člověka, no, aby on dělal to, co chceme my. To znamená, aby byl hodnej, jak ale, my chceme, aby byl hodnej. Ale to mně připadá, že je ve sporu s tím, co jsi říkal předtím. Ne, to je v tom, že vlastně my sami vlastně se neustále svým vlastním konáním, ať už je to konání jakoby pro dobro věci, nebo i pro zlo věci, tak se vlastně dopouštíme toho, že vlastně znásilňujeme ty ostatní. Protože třeba někdo má opravdu rád znásilňovat malý holčičky. Ale prostě fakt to není dobrý. Ale my ho zavřeme způsobem, v ideálním případě, kde on si uvědomí, že tohle jsou věci, které by dělat neměl, a on se jakoby změní to svoje chování a z toho kriminálu vyjde ven jako slušný člověk. To by bylo ideální, samozřejmě. Že? Ano, to je to, o čem jsem právě hovořil. A teď nicméně jsou situace, kde je potřeba prostě jít proti nikomu. Jako jít proti jeho vůli a prostě nenechat a jeho, když někdo má nějaké úplně ulítlé hodnoty, no tak je prostě nemůžeme respektovat. No a jak to udělat, kde je ta hranice, za prvé to je jedna věc a druhá věc je, jak dosáhnout toho, aby těch špatných, teď nemusí se bavit těch extrémů a stačí se skutečně bavit o těch zlojedech, co tady kradou a zneužívají systém. No jakým způsobem to minimalizovat, protože ti lidé, kteří kradou a zneužívají systém, to není tak, že by ti lidé byli a proč špatní, ty k tomu nějak prostě dospěli. Dovedla je k tomu ta společnost, zkušenost, takzvané hodnoty typu, kdo nekrade, okrádá svoji rodinu a tak dále. To znamená, jakým způsobem my to vyřešíme, aby to číslo se minimalizovalo, abychom se zbavili. Já jsem přesvědčen právě tím, že ty hodnoty budeme postulovat a budeme se o nich bavit. Aby i ti, a já je znám některý ty zlé, já jsem se dokonce s některými bavil, já už jsem o tom i mluvil ve Špindlu, takže já trošku jsem doved pochopit, jak oni uvažují. A to nejsou, někteří z nich minimálně, nejsou a proč špatní lidé, ale prostě oni mají zvrácený hodnotový systém. Oni to nechápou. Když se s nima člověk baví a začne se bavit o hodnotách, tak a když jim to trošku myslí, tak oni jsou schopní a ochotní změnu udělat, připustit. Takže to je právě ta diskuze o hodnotách a to je právě o tom, proč se má o nich bavit, tak, protože nejsme ideální jako jednotlivci. Proto já říkám, že je potřeba být jakoby dost rázný v tom pomáhat některým lidem být lepší. I když to znamená, že prostě vnucuju se mu do jeho života tím, že ho zavřu někam. Ale tam je hrozně důležitý, že, jak jsem to říkal na začátku, ten respekt. Že vlastně tam je důležitý ten záměr, s jakým záměrem to vlastně děláme. Super. Tak děláme to s tím záměrem tomu člověkovi pomoct, a nebo to děláme s nějakým jiným záměrem? Takže máme super, takže máme hodnotu respekt, na který se rozhodně shodujeme, to já považuji z klíčových. Pro mě klíčová hodnota je spravedlnost, jako postovat. Ale spravedlnost je riskantní v tom, že každý zase má tu spravedlnost jakoby samozřejmě, svojí. Samozřejmě. A jsou různý kultury na světě, kde jsou různý hodnoty spravedlnosti. Ano. Jo, a to pak vede zase ke konfliktu těch civilizací. Právě. No a jak se dohodneme, co je spravedlné demokratickým způsobem? Ano, a jsme v 21. století, existuje demokracie, existuje hlasování, existuje rovnost lidí. A to je z mého pohledu prostě spravedlnost je rovnost lidí před zákonem, rovnost příležitostí. A to je věc, na který se shodujeme jako většina, můžeme
to přijmout. Tak možná, když to zkusím zaformulovat, tak první bych řekl, že to je ten respekt. Mně to připadá, že to je fakt ten mission critical. Ono, když se na to podíváte, ten respekt je totiž to, co křesťané to mají tu lásku. Jenomže v tom není takový ten jakoby podtext toho jako sexu prostě v uvozovkách, protože to je ta láska toho muže a ty ženy, nebo on už to dneska začíná být jedno koho s kým. Prostě už to není to o tom vztahu, ale je to vlastně o tom mém postoji. Druhý mi připadá ten záměr, ta čistota záměru, kterou máme v sobě. A ten záměr by měl být vlastně pomáhat tomu druhému být lepší, protože ve skutečnosti pomáhám sobě být lepší. Je to způsob, jak já můžu být lepší sám. Takže druhá věc je ten záměr, ten čistý, ta čistota záměru pomáhat mu být lepší. A třetí ta věc je nebát se chránit ostatní před utrpením, které způsobují někdo jiný. To znamená, že vy prostě jakoby ochráníte někoho, aby někdo jiný mu nespůsobil utrpení. To znamená, že vlastně respektujete tu oběť a soucítíte s tou obětí, takže ji chráníte tím, že toho útočníka jakoby spacifikujete, zavřete ho někam do vězení. Ale i s tím útočníkem vy máte ten soucit. Vy máte ten respekt, protože vy víte, že i když je to zvrácený, to, co on dělá, z vašeho pohledu, tak on to dělá proto, že si myslí, že tak dosáhne štěstí. Je to totální nepochopení, prostě on je jenom blbej. On si myslí, že když někoho zabije, tak si vyřeší svůj nějaký problém. Samozřejmě nevyřeší. Došli jsme k tomu, že si svým způsobem, a teď bych použil špatný slovo uzurpuješ, a to není uzurpuješ, ale uvědomuješ to právo, tu potřebu, to rozhodnutí, že potřeba vlastně toho člověka omezit a jakým způsobem objektivně rozhodnout demokraticky. Ale prostě je, a to je to, co jsem říkal na začátku, prostě my musíme nějak reálně prakticky fungovat a musíme být schopni se vyhradit i proti ničemu. A to jsou prostě ty hodnoty. Na základě těch hodnot my můžeme stanovit demokratická pravidla, můžeme stanovit soudnictví, právo. A dovol mi říct tý první hodnotě respekt. Je to super věc, já s tím naprosto souhlasím. Řekl bych ale, že to stále ještě není dostačující. Proč? No představme si dva lidé, kteří se nesnáší a kteří se jdou zabít. Mohou mít vůči sobě respekt. Budou to bojovníci, mistři, tak se prostě zabijou. S respektem a pak se ten jeden ukloní, který vyhrál. Já se obávám, že to není dostačující hodnota. Já jsem přesvědčen o tom, že skutečně ta hodnota láska, ta v sobě obsahuje ještě něco navíc. No, tam je, jak jsem říkal, respekt jedna věc a za druhý je ten čistý záměr pomoci. A když to dáte dohromady, tak ono z toho v podstatě ta láska vychází, jako kdyby. Ale není to láska v tom slova smyslu lásky, ale je to vlastně, jasně, že někoho respektujete a přitom vlastně ale máte ten čistý záměr dělat takové věci, které vlastně jemu pomohou být lepší. Dobře, aniž byste vlastně primár a priori museli vstupovat za ten respekt. A když ten člověk jako koná věci, které způsobují utrpení jiným, tak musíte překonat i ten respekt a zastavit ho. A já s tím bych souhlasil, to už je pak definice slova, takže pokud řekneme, že to respekt a maximální snaha pomoci druhému, tak to bych zadefinoval tím slovem.